Doteď jsem natáčel poměrně známé pokusy se slovým transformátorem, ovšem tento už tak známý není. Nenašel jsem na internetu žádné podobné pokusy a proto se jich chystám předvést. Mám zde papír, je to nějaký útržek papíru a začnu tím, že si na něm tužkou udělám čáru. Je důležité hodně tlačit na tužku a pořádně tu čáru vyrýt a klidně můžete ji několikrát. To bude doufám stačit a nyní tuto čáru přiblížím ke slově transformátoru. Ještě udělám drobnou úpravu a to tu, že si utrhnu kus papíru a přidám zde elektrodu, do které půjde výboj. Použiju alobal, který přichytím krokosvorkou. Nyní tento pokus ukážu v praxi. Začnu tím, že si zhasnu osvětlení a zapínám Teslův transformátor. Přiblížu papír a můžeme vidět, že výboj následuje grafitovou stopu z tužky. V průběhu pokusu se papír vypaluje, protože výboj má silný tepelný účinek a proto je zde vidět tento efekt pouze několikrát, protože v momentě, kdy se výboj takto plazí, tak se papír na tomto místě vypálí. Takže proto já vždycky s tím pohybuju na Teslově transformátoru. Teď tento pokus opakuju na opoznání klikatější čáře, abych ukázal, že výboj nehořel pod papírem, ale skutečně následoval grafitovou stopu. Zasínám osvětlení a zapínám Teslův transformátor. Další o něco známější pokus než ten předchozí je takzvané vypalování CDčka. Spočívá to v tom, že se na Teslův transformátor dá CDčko a když se k němu přiblíží těleso, do kterého přeskakuje výboj, tak se z něj vypaluje stříbrný povlak. Zapínám Teslův transformátor. Zde můžete vidět, že z CDčka zůstal plexisklo, ovšem stříbrný povlak zmizel. Jenom bych rád upozornil na to, že zde dochází k takovému nepříjemnému jevu a sice, že ten hliník se neodpaří, ale zůstane v podobě strašně jemného prášku všude okolo. Takže z tohoto důvodu tento pokus příliš nedoporučuju, ovšem efekt je to bezesporu zajímavý. Tento pokus se jmenuje Kirlianova fotografie a spočívá v tom, že mezi elektrodou, kterou tvoří voda uvnitř skleněné nádoby a tělesem vně skleněné nádoby srší výboj, který je viditelný. Já zde mám skleněný půl litr, nic lepšího jsem nenašel, protože jsou potřeba tenké stěny. Nevždy se tento pokus napájí Teslovým transformátorem, ovšem díky bezpečnosti vysokofrekvenčního vysokého napětí je proto ideální. Tento efekt je jen velmi slabě viditelný a proto je potřeba jej dělat za tmy. Začal bych Kirlianovou fotografií této pružiny, kterou dám za půl litr a připojím na uzemnění. Mohl bych ji držet v ruce. Zhasínám osvětlení a zapínám zdroj. Toto byla Kirlianova fotografie pružiny. Pokračovat budu Kirlianovou fotografií této 5-korunové mince. Zasínám osvětlení a zapínám zdroj.
Na závěr udělám Kirlianovu fotografii svých prstů. Zapínám Teslův transformátor. Můžou zde být slabě vidět některé mé prsty. Mám zde 3 prsty. Nyní 2 a je to lépe vidět. Tento jev je velmi slabě viditelný.